Ahoj, jmenuji se Karel. A už jako malýmu mě moje mamka říkala, ať se nestydím za to, co jsem. A já jsem borec. Sedím doma s kámošem, koukáme na moji plazmovou televizi, přepínáme znuděně programy a najednou ejhle. HBO. A tam Leonardo rve nějaký hustý hlášky do nějaký kočky a tam mu to neskutečným způsobem baští. Kámoš Ruda se napije ze svého piva a říká, vy hezký kluci, tím myslel i mě. To máte stejně lehký, mrknete na kočku a hned tý máte. Napil jsem se ze své dobré whisky a říkám, v ksichtu to není. Nezapomeň, že nějaký týpek mu napsal scénář, Leo se ho naučila, ta kočka to má prostě baštit. Ruda mi nevěřil. Tak jsem se naštval, dal jsem mu pár tipů triků, vypl jsem televizi a šel jsem spát. O půlnoci telefon. Ruda. Říká, Karle, fakt to funguje, seš borec. A já mu říkám, já vím. A tak jsem tady, protože proč bych si měl užívat jenom já a Ruda, pojďte si to užít taky. Dám vám pár rad, tipů a triků, takže pánové, vyndejte si papír, tušku a pište si, nebudu to opakovat. Důležitý jsou dvě věci. Hustý vohoz a ještě hustější scénář. Co se týče vohozu, zapomeňte na Armányho, to je vyšší level a ten vás dneska učit nebudu. Stačí, když budete mít to, co já mám. Pokud na to máte. Omlouvám se za svůj dobrý humor. Nezapomeňte na základní věc, ty kočky se chtějí bavit. Takže jim taky ukažte, že jste hustý dancer. Přijďte tam, stoupněte si na kraj pódia, nechoďte do prostřed, zůstaňte na kraji a tě vidět, že máte dobrý srdce. Na to jsem přišel taky já. Takže si tam stoupněte, vyčkejte, jestli vás všimnou a pak se zaposlouchejte do hudby a mírně zadancerujte. Duc, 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 duc. Stačí. Pak se přesuňte k baru, ale hlavně si neobjednávejte žádný pivo. Ať je vidět, že ten keš tam je. Kupte si dobrou whisku, otočte se a prohlídněte si ty kočky, který vás chtějí. Vyberte si tu nejlepší a přijděte k ní, ale nesedejte si, jen si tam tak stoupněte a popíjejte. A vyčkejte, až vás vyzve, abyste si sednul. Většinou řekne, nechceš si sednout. Pokud si sednete, tak tady sedíte úplně zbytečně. Teď je důležitá druhá věc. Nastupuje hustý scénář. Uvědomte si, že čeština je úžasný jazyk plný dvojsmyslů. Na to jsem taky přišel já. Takže se k ní nakloňte a opravdu do ouška s klidem angličana jí řekněte, když já rád stojím. Úplně jí to rozseká. Ale samozřejmě ona si kvůli vám nestoupne. Takže se k ní nakloňte a řekněte jí, ale mohl bych si na chvíli odpočinout. Teď je důležité, abyste navázal konverzaci. Nejlíp to je přes pití. Hlavně se prosím vás neptejte, co piješ. Pokud je přední kola, no tak asi chlastá kolu. Že? A už vůbec se neptejte, dáš si ještě jednu kolu. To taky o keši nic neukazuje. Takže pozor, další věta. Nakloníte se a do ouška. Co ráda válíš na jazyčku společně s tou kolou? A je úplně jedno, co řekne, většina holek teď pije mochito, takže vám třeba řekne mochito. Jestli se zvednete a dojdete pro něj, zase jste to pokazili. Opět naklon k jejímu oušku a mochito? No tak to rád na tom jazyku poválím s tebou. Je úplně hotová. Donesete pití, sednete si, ale pozor, některé kočky jsou fakt drsný a třeba vám řeknou, dost si fandíš, frajere. Jedna mě takhle dostala, po druhý jsem byl připravený. Takže opět se k ní nakloníte a úplně v klidu do očí řeknete, jsem rád, že znáš svoji cenu. Na tuhle větu, když jsem přišel, začal jsem se sám sebe bát.
pak tady máme další kočky, to jsou takový ty romantičky, co v tom vidějí tu romantiku, a já romantičky miluju. Určitě jste si všimli, že jsem se tý slečně ještě nepředstavil. Ne, nejsem hulvát, je to schválně. Dokážete si představit, co to s tou kočkou udělá, když jí svoje jméno odveršujete? Možná si teď říkáte, nejsem básník, tohle je vysoký level. Není. Rýmuje se všechno. Slunce, v tůňce. Židle, vidle, vozy. Vy víte, dobře se učíte. Třeba vy, jak se jmenujete? Petr, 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 už to mám. Takže přinesete mochýto, přituknete si a řeknete jí do ouška. Jmenuji se Petr, opiš si. A schválně jsem si dneska nevzal svetr, abych dobře ladil k tomu tvýmu body. Díky tomu u mě sbíráš kladný body. A až spolu venku na hvězdy pohlédnem, do víru vášně spolu zabřednem. Je vaše. Takže pánové, vy se můžete zvednout a odejít, vyrazit do ulic, a co se týče zůstach těch chtivých dam, budu na baru popíjet dobrou whisky. Děkuju.